druhé místo obsadil Jan Pecháček. A na prvním místě skončil David Melichar. Na třetím místě v kategorii na 14 let se umístil Michal Křivánek. Michal Krekon. A děkuji, Na druhém místě v kategorii na 14 let se umístil Lukáš Pobořil. No, to je vidět, kde vyhrál. To má, co má první místo? To má něco, něco podobného. Kdo tam má ještě triko jedno. A na prvním místě se umístil Třema Kozubí. Třema vy. Takže děkuju všem, kdo se zúčastnili závodu, protože myslím, že my všichni víme, že se uvidíme i na jiných závodech.